všechny peníze. Koukněte se, kolik jich tady je. Beru, ježiši, to jsou miliardy korun v hotovosti. Počkat, já už slyším policejní auto, to se mi vůbec nelíbí. Budu tady asi každou chvíli. Ještě vezmu poslední tisícovku a můžu jít. Sakra. Takže ty jsi vykradl banku, jdeš do vězení. Počkat, ne, prosím, já nechci sedět, já. Můžeme si ty peníze rozdělit. Já chci být ten nejlepší zloděj, ne se nechat chytit. Ty seš tak maximálně zlodějský noob. Bum! Zavřete oborci. Sakra, fakt jsem hodně špatný zloděj. Ty seš teda pěkně neschopný zloděj. Máš poslední šanci, dostal jsem tě z něj ven. Ale teď mě budeš na slovo poslouchat a staneš se hodně dobrým, ne-li nejlepším zlodějem na světě. A jo, moc děkuju, že jsi mě vykoupil z vězení. Každopádně, jak se jako mám stát nejlepším zlodějem a proč tě musím poslouchat? Chápu, že za mě utratil hodně peněz a já bych chtěl jít hrát na počítač. To teda v žádném případě, víš co uděláš? Ty mi teď dokážeš, že dokážeš jim i krást a okradeš tohle vězeňskýho dozorce. Okrást vězeňskýho dozorce, vždyť to je riskantní. Dělej, co říkám, nebo půjdeš zpátky sedět. Čau. Aha, sakra, tak jo. Toho musím poslouchat. Co zrovna dělá? Oho, já jsem se tak vykadil. Nechtěl bych po mně jít na záchod. Ty fazole na oběd mi fakt nesedly. Aha, prd. Musím se jít ještě trošku porojit, já jsem si prdnul, ježiši, to je smrad, fuj. Musím jít za ním, fuj, proč to tady tak smrdí, co to je? Sakra, nesmí si mě všimnout, musím ho nenápadně okrást. A co to chtěla ta manželka, abych koupil? Nějakej salám a šunku, ježiši, já musím jít za 5 minut zase do práce, mě se tak nechce. No tak, musím ho okrást, mám klíče. Hej, co to bylo, jsem. O můj bože, ne, já jsem ho okradl. Rychle zdrám pryč. Počkat, co kdyby si vzal třeba tohleto policejní auto a v tom bych odjel. Vypadni z toho auta, nube. Padej. Odjíždím. Mě se ho fakt podařilo ukrást. Musím zavolat šéfovi. Tak co, zvládnu z toho? Jo, šéfe, podařilo se mi ho okrást. Už jsem dobrý zloděj. Ne, ježiši, vždyť okrást ho to bylo snadný. Ale víš co, teď dostáváš takový vylepšení. Poslal jsem ti bezpečnostní kameru. Dělej s tím, co uznáš za vhodný a ukradni něco pořádného. Bezpečnostní kameru? Co s tím jako tak půjdu dělat a musím najít něco, co bych mohl okrást? Na co bych tak mohl použít tu bezpečnostní kameru? Co třeba vykrást tenhle barák? Trošku tam nenápadně nakouknu oknem. Co tam mají za věci? Je tam něco cenného? Ta televize! Koukně, tak je ta telka obrovská. Každopádně ten dům je taky hodně velký. Co si skrývají v horním patře? Já se ale trošku bojím, že když budu vevnitř, takže tam někdo vejde. Vždyť na to můžu použít tu kameru. Umístím ji třeba někam před vchod, na tuhle stěnu. Tak dám ji sem. Teď se můžu podívat, jestli náhodou někdo nejde do baráku. A já se tam jdu nějak vloupat. Co tam prostě zkusit jít dveřma? Sakra, ty jsou zamčený. To se dalo čekat, když je to barák a nikdo uvnitř není. Asi budu muset jít oknem. Dokážu ho rozbít? Co to tady leží? Tady je prostě rozbitá flaša. Tím by to mohlo jít, ne? Zkusím tím rozbít ty dveře, ježiši, jak se mám dostat dovnitř. To mi neříkejte, že už jsem skončil. Tak, já jsem to tou flaškou otevřel. Zkusím to tady radši trošku prohledat, jestli někdo náhodou není. Dobrý den, není tady někdo? Vypadá to, že ne. Nejsou v garáži nějaký super auta. Tohle je záchod. Záchod asi krást nebudu. O můj bože, tady mají jenom postel a nic cenného. Půjdu asi odmontovat tu televizi. To je úplně obrovská. Už budu doma. Počkat. Co tady dělá ta kamera? Ta tady nebyla. Radši si vytáhnu pouchačku. Sakra, jak to tam mají přivrtaný. Tady už jsem ty šroubky povolil a ještě tady. Halo, je někdo doma? Je tady někdo? Halo. O můj bože, ona má zbraň. Ježiši, ne, tohle se mi nelíbí. Něco tady cítím. Já přicházím v míru. Není tady někdo? To snad ne, ona je na záchodě. Počkat, něco mě napadlo. Já tady prostě shodím tu vázu? To byla rána. Jdu se schovat. Co to bylo? To šlo z kuchyně. Kdo to zhodil? Kde pak seš? Ty seš v ledničce? Ty seš v té ledničce? Vylez! Ono je asi úplně hráblo. Rychle to beru a zdrhám. No tak, musím tenhle TV se dát asi na její auto. Ukradnu její auto. Tak a můžeme jet. On běžel ven, pojď sem. Hned stůj. Ne, ona běží za mnou. Televizi mám v kufru a rychle odjíždím pryč.
mně se to fakt povedlo. O můj bože, tohle bylo tak těsný, když mě málem zabila. O, už mi zase volá šéf. Bouchala, tak co? Ukradla jsem pro vás luxusní televizi, dokonce i s rádiem. Málem mě sice zabila, ale ta kamera se docela hodila, věděl jsem, že už přichází. O, tak vidíš, jsi docela dobrý zloděj, za to by si zasloužil s nějaký další vylepšení. A kde jsi tu televizi vůbec ukradl? No, ukradl jsem ji v takovém baráku. Baráku? Tak teď nastal čas vykrást nějakou luxusní vilu a ukradni tam úplně všechno. A jak může ukrást všechno v luxusní vile, když jsem sám? To nestihnu. Právě proto to vylepšení. Budeš tam mít dva pomocníky, čekají před tou vilou, lokaci máš v SMS-ce. OK, tak jo, moc děkuju, jedu tam. Pomocníky, ty to budou jako krást za mě? A tady už na mě asi čekají, zdravím. Dobrý den, pane. Tohle ta vila, co máme vykrást. Pane? To, že já jsem jejich šéf, to se mi líbí. No, tuhle vilu musíme vykrást. OK, každopádně vypadá hodně zabezpečeně a asi tam budou mít alarmy, že? Jo, to mají, bohužel. Tak pojďte za mnou, musíme se nějak dostat dovnitř, já vymyslím jak. Budeme z té vily muset ukrást úplně všechno, takže budeme muset krást fakt rychle. Tady máme garáž, nedá se tam nějak dostat přes garáže. Vypadá to, že ne. Počkat, já vím, jak tam vylezeme. Pojďte za mnou, tady musíme vylézt nahoru, pak skočíte sem, tady musíme přeručkovat přes tohle lano a jsme tady. Jo, dobrá práce. Jste fakt chytrý. Jo, já se stávám profesionálním zlodějem. A teď musíme tady vylézt nahoru. Koukejte, jsme na střeše. A co teď? No teď to musíme tady trošku posunout. Pomoc se mi s tím šoupnout. Ho? Koukněte se, můžeme dolů. Tak jo, rozdělíme se, jdeme krást. Měli bychom. Jo, přesně tak. O můj bože, tady je strašně moc věcí, co bych měl ukrást jako první, já vůbec nevím. Co bys tak mohlo hodit? Třeba tenhle motor, ten vezmu. Pojďte spíš dolů, tady je nějaká garáž, tady nejsou moc dobrý věci. Co bude dole? O můj bože, počítač, ten musím vzít na 100%. Tak, ten se vždycky hodí a má velkou cenu. Tyhle ty hodiny taky beru. Televize. Tady je tolik luxusních věcí. Berem. Kávovar. Kávovary jsou drahý, beru. Tohle taky beru. Tady další televize, děláte si ze mě srandu. What? Co je tohle? To si vezmu, to je ze zlata. Ze zlata. Tady je to tak dobrý. Tak jo, co zatím vykradu tady? Telku vezmu. O, tady nějaká soška. Hodinky, to beru. Koule taky beru. Tak co, jak se na tom s kradením? Tady další telka. A tohle taky musím vzít. A telku samozřejmě taky. A noťas taky beru. Vykrásilo, to byl skvělý nápad. Co bych mohl vzít tady? Počítač. Další. A tady jsou nějaký DJský pulty, to taky všechno chci. A další telka, to nemyslíte vážně. Kdo tady jako žije? Že bych ukradl tady tohle od auta, to bych asi vzal, sakra. Borci, tady ochranka, rychle zdrajte. Co tady děláte? Hned to nechte. No víte, já tady bam, rychle pojďte, zapnu alarm, zdrajte pryč. Jaký alarm? Každopádně vezmu ještě tohle, to je nějaký diamantový stromek. A rychle musíme zdrhat, stejně už jsem ukradl všechno. Rychle, jdeme do dodávky, jak to můžeme odvést. On zapnul alarm, každopádně poldové po nás snad nepůjdou, doufám. Musíme to někam odvést, ale kam? Já vůbec nevím, kde to můžeme prodat tolik věcí, máme to strašný ranec. Nasedejte, šup, pojď dovnitř a jedem. O, volá mi šéf. Bouchal, moc gratuluju, že jsi to vykradl. Jo, ukradli jsme úplně všechno, co v té vile bylo. A abych otestoval, jak moc dobrý jsi zloděk a jak dobře zvládáš stres, tak jsem na tebe zavolal policii. Šéfe, cože jste zavolal? Je to vtip, že jo? Ne, není. Čau. Počkat, on, o můj bože, dělá si ze mě srandu, proč to udělal? To mám jako s tou dodávkou ode, když ona je hrozně pomalá. Po mně fakt jdou poldové, doufám, že jdou po někom jiným, že nejdou po mně. Oni jdou po nás, co máme dělat? Jediný způsob, jak se jich zbavit, je odjet na loď. Na loď? Vždyť molujou se strašně daleko. Ježiši, no musíme to zvládnout. Jako správný zloděj fakt nemůžu být ve stresu s policajtu, takže to dává smysl. Co jste všechno vůbec ukradli? Já ukradl blatník. O můj bože, to není moc cený. A co ty? Rolexky, dalekohled, strašně moc věcí. OK, to zní o dost líp. Podle mě máme ukradený věci aspoň v hodnotě 100 milionů. Ale kdo ví, jestli s tím dokážeme odjet, oni po nás hrozně moc střílí. Rychle, už se blížíme k moři. Oni tady prostě zabarikadovali celý ulici, aby nás chytli. Další poldové. Rychle jedem. Už vidím tu dodávku, už vidím tu loď, musím tam skočit a jsme tady. Já si rychle odpluju pryč, že se zbavíme těch poldů. A vypadá to, že už jsem je setřásl. Paráda. Zavolám šéfovi. No, policajtu jsem se zbavil, zvládl jsem to. Už jsem ten nejlepší zloděj. Ne, nejseš. Teď musíš vykrást to, kde minule selhal. A tím jako myslíš co? No, vykrást banku. Dávám ti na to speciální zařízení. Vyzkoušej sám, na co se používá. Ne, já do banky nechci. Musíš.
No sakra, když to tam minule chytli, to dopadne stejně. No, tak asi můžeme jít na to. Každopádně na co se používá to zařízení? On mě říká, že to mám vždycky na někoho namířit a zmáčknout to tak? Teda, co jsem to řekl? Že tě já jsem se proměnil v tu holku, na kterou jsem mířil. Lásko, půjdeme na večeři? Počal musím mluvit žensky. Ne, nepůjdeme, rozcházím se s tebou. O můj bože, to je fakt dobrý. Každopádně zohle mi na to, abych vykradl banku, stačit nebude, to není moc dobrý. Co bych tak mohl udělat, v koho bych se mohl převtělit? Ahoj, slečno, sluší vám to. Děkuju, děkuju. Co kdyby se převtělil v tohle starýho týpka? Budu dělat, že jsem úplně zmatený. A on mě pustí do trezoru, můžu to vyzkoušet. Takže namířím to na něj a zmáčknu. Koukejte na tohle, to doopravdy vyšlo. Teď mi držte palce. Tak, vejdu tam. Teď ani nevíš, že jsem to tady minule chtěl vykrást. Prosím, já jsem hrozně starý a bolí mě nohy. Puste mě dopředu. S dovolením. Co si přijete, pane? Prosím vás, já jsem hrozně starý a ztratil jsem brýle. A to je důvod, proč byste mě měli pustit do trezoru, protože si chci spočítat, kolik mám peněz sám. Pane, to nedává smysl. Ale já jsem hrozně starý a bolí mě nohy, prosím, puste mě tam. Mám na to právo, já nevidím skoro bez brýlí, já nevidím, co dělám. Já nevidím, co dělám, puste mě tam. Pane, nechte toho. Prosím, já skoro nevidím a jsem hrozně starý, bolí mě nohy, udělejte, co říkám. Jo, jestli pak dáte pokoj, tak jo, pojďte se mnou. Cože? To je jako vážně? Jo, stejně nestáším svoji práci. Tak to mě hrozně mrzí, ale já bych to nikdy nevykradl, vždyť jsem starý a ani nedokážu utíkat. Tak já jdu za váma. Jo, tak pojďte, pane. Jo, nebudu nic krást. Proč jde dovnitř? Nemá brýle. Aha, tak pojďte. Jo, kvůli brýlím. Jak tohle proba může vyjít, co je to za banku, jsem bych si nikdy peníze nedal. Dobrý den, pane, vy nemáte ty brýle, že? Pojďte. Jo, to jsem já. Na ty bych minule střelil, jestli si to dobře pamatuju. A někde tady by měly být mé peníze, že? Pane, můžete se koukat jenom do svojí přihrádky, ne do ostatních. Já? Já se můžu koukat kam chci! Pusť alarm hned! Nic se pouštět nebude! Ten alarm fakt začal pískat. O můj bože, ne. Musím tady rychle vykrást všechny prachy. Beru. O můj bože, já mám tolik peněz. Každopádně už slyším poldy, tohle se mi nelíbí. Měl bych mít úplně všechno. Sakra, tady jsou poldové. Hned nechte protiprávního jednání. Napadla mě jenom jedna věc. Tak, vezmu mobil, rychle a zmáčknu tlačítko. Teď. Tady není, už asi musel utéct, musíme ho sledovat. Jak to jako mohl tak rychle udělat? Vůbec, počkat. Vůbec nevím. Takhle to bude víc uvěřitelný. Asi musel běžet ven. Tak rychle, jedeme za ním. Tak jo, tak se rozdělíme. Vy pojďte za mnou a ostatní jeďte do jiných částí města. Podle mě, nasedejte rychle. Podle mě musel jet někam, vůbec nevíme kam, proto se musíme rozdělit. A ten týpek, co to vykradl, teda vůbec nemám tušení, kde by mohl být. Dělej, nasedej. Musíme ho chytit. Jo, to musíme. Sakra, pardon. Vy nejste ve formě, paní policajtko. A trošku nejsem. Kam asi tak mohl ten zloděj jet? Já nesnáším zloděje, já úplně nenávidím zloděje. Musím je nějak setřást, jak je mám setřást? Počkat, já vím jak. Vyskočím z auta, hop! Paráda, oni jsou dole a já zdrhám. Dobrá práce, jen se proměním zpátky. Už mi volá šéf. Tak co, povedlo se? Jo, banku jsem vykradl, už jsem lepší než na začátku. Gratuluju, každopádně teď musíš ukrást tajný letoun, něco jako UFO, z vojenské základny. Z vojenské základny, a co na to mám jako proba použít? Tady máš vojenský odznak, díky tomu tě všude pustí. Díky, ten se bude hodit, ale docela se bojím. Dělej ty nube. Ježiši, já už jdu. Banka, teď vojenská základna, to je čím dál horší. Ale zase jsem čím dál lepší zloděj. Tak jo, jdeme dovnitř. Dobrý den, já jsem kapitán Bouchal. Už ani krok, ukažte mi váš odznak. Tady vidíte? Běžte. Můj bože, tady se fakt hodně bojím, protože tohle je ta nejvíc zabezpečená část na světě. Jo, vojenská tajná základna, tady je to fakt riskantní. Borci, nevíte, kde se skrývá tajný letoun? To ti nic není. Jo, já mám odznak, koukejte. Ten tady má každý. Sakra, já jsem si, že to je nějaký super odznak, a to je jenom běžný. Musím to tady nějak trošku prohledat. Hlavně na sebe nesmím upoutat moc velkou pozornost. Nazdar, jak se máte, kluci? Co chceš? Vidíte můj odznak? Ten tady má každý! Jo, já vím, že ho tady má každý, ale neslyšeli jste o tom tajným letounu, co tady někde je? Jo, o tom, co je v hangáru 4.
dveře, jasně, že jo. To neměl asi vědět, ticho. Teda nevěděl. Já totiž ani taky nevím, jestli nějaký existuje, tak moc děkuju za nic. Hangár 4 je tady tohle. Počkat, koukněte na to, ta loď je tady. Já do nějak potřebuji získat klíče. Borci, nemáte klíče od téhle lodi? No jasně, že mám, já tady makám, ale nemůžu dát jen tak někomu, kdo seš? No já jsem z té nejvyšší, nejtajnější vojenské jednotky, takže ti to nemůžu říct. Tak já ti dám pár otázek, jo? Jaké pocit být u armády? Nemůžu to říct, jsem z tajných jednotek. Další otázka. Prošel s tajným výcvikem? Jo, prošel. Další otázka, dej všichni like. Jo, všichni dají like, lidi dejte like. Další otázka, jsi zloděj? Jo, teda nejsem ani kdybych nic neukradl. Správně, a poslední, jsi voják? Jo. Tady máš klíč, ale neodlítej s tím pryč, nekrať to. Děkuju. Jasně, že to nebudu krást, padej na zem. Jdeme dovnitř. O můj bože! Nám se podařilo ukrást tajnou vojenskou stíhačku. O můj bože, volá mi šéf. Bouchal, gratuluju, jsi ten nejlepší zloděj na světě. Fakt? Tak to si hrozně vážím. Bylo to těžší se stát tak dobrým zlodějem. Nakupujte na bouchašom.cz.